Můžeme začít. Na úvod vás chci přivítat na ukázce výcviku služebních psů Celní správy České republiky. Jsou to instruktoři a psovodi Celní správy a psovodi Celní správy Ukrajiny. Výcvikové středisko Hezmanice leží daleko od Liberce, je to ve Frýdlantu, blízko Frýdlantu, a to výcvikové středisko má mezinárodní statut. Pouze 7 výcvikových středisek v celém světě má v rámci celních správ mezinárodní statut, a proto můžeme cvičit zahraniční psovody, které vám také představíme. Takže nejdříve si představíme mé kolegy a jejich služební psy. Začnu po mé levé ruce. Honza Kleskáč, instruktor výcvikového střediska a pes Sorbon, což víte, je pitbulterier. Je to specialista na vyhledávání pašovaných zvířat. Takže víte, jak se vyhledávají pašovaná nebo fragmenty pašovaných zvířat. Druhý v pořadí Roman Vala, instruktor výcvikového střediska z Hřebnic se psem Kvantusem, což je specialista obranář. Mnoho soutěží, naposledy teď minulý týden na Kristýně v Hrádku vyhrál tuto soutěž, je to špičkový pes obranář. Dalším je Václav Braun, psovod celního úřadu České Budějovice se psem Maxem, což je specialista na vydávání drog a zbraní. Děkujeme, co? Další Daniel Kantor, psovod celního úřadu Ostrava se psem Ironem, belgickým ovčákem, což je specialista na vyhledávání tabákových výrobků. Další Jirka Bartl, který bude pracovat také se psem, je to psovod celního úřadu Hradec Králové, pes se jmenuje Jeremy, ale potřebuje trošku klidu na tu práci, takže má ho zatím ve voze. Je to také specialista na tabák. Z těch zahraničních kolegů, které vám se rádi představujeme, je to Sergej Hajduk, je to instruktor výcvikového střediska Celní správy Ukrajiny, které je v Chmelnické. Pes se jmenuje Lord, je to německý ovčák a je to specialista na tabák. Děkujem. Další Aleksandr Kozák, psovod, který pracuje na rumunské hranici v Černovcích, má fenu, idu, belgický ovčák na tabák. Posledním, kterého představím, je Volodomír Dobrovolský, také psovod celní správy Ukrajiny, který pracuje ve lvovské oblasti. Pes, fena se jmenuje Laky a je to labrador, také specialista na tabák. Pracuje na polské, nebo bude pracovat na polské hranici. Moje jméno je Josef Dušánek a jsem vedoucí výcvikového střediska. Na začátek my si můžeme zatleskat psovodům, aby se připravili zatím. Takže děkujeme, že jste se přišli podívat a rozjedeme ukázky. To, co budeme ukazovat, jsou vlastně takové tréninkové momenty. Všechno jsme to pojali jako trénink. Ty psy potřebují pracovat, se učit mezi lidmi. Hodně vzduchu potřebují a podobně. Takže první nastupuje Roman Vala s Kvantusem, který vám ukáže takové jednoduché základy poslušnosti, tak jak se momentálně moderně cvičí, to znamená bez pomoci donucovacích prostředků, dá se říct, bez vodítka, je to všechno operantní podmiňování, my tomu říkáme, to znamená pozitivní motivace. Vidíte, že pes bude neustále sledovat psovoda. Základ je ten uční kontakt, kdy neustále sleduje jeho obličej vlastně a oči a i mimikou se třeba dorozumívají. Takže vidíte chůze u nohy v tomto velmi rušivém prostředí. Pes se absolutně soustředí na tu chůzi. Tak, odměna je pro něj tento míček, takže vidíte, dostat svoji odměnu, kterou miluje. Všechno to je samozřejmě vždycky korigováno psovodem, jednoduchým povelem, okamžitě ten míček musí pustit, přestane si hrát vlastně a okamžitě nastupuje zase ta koncentrace, kterou vidíte. Tak ukážeme nějaké jednoduché povely, lehni. Roman si hnedka odmění vždycky, pokud to pes udělá správně, povel vstáň. Odměna, opět lehni. Posazení psa.
Tak povel ke mně, aby si šel hlížet pro odměnu. Zase povel k noze, zase odměna ve formě míčku. Tím je to ukončeno do toho pejska, takže můžeme zase zatleskat za tyto polohy. Každý pes celní správy musí být tímto způsobem ovladatelný a těch cviků poslušnosti je zhruba 10. My tady můžeme ukázat pouze takový výsek z toho, co ten pes je schopen dělat. Nemůžeme tu dělat překážky, je tady málo prostě místa na ty věci. Tak opět vidíte, jakýkoliv pohyb, svoboda, ten pes kopíruje, musí sedět u té levé nohy, odměna zase následuje okamžitě. Takže víte, že to není vůbec žádné nějaké cukání vodítkem, nějaké přitlačování rukama, všechno funguje tímto způsobem. Jak říkám, ten způsob se jmenuje operantní podmiňování, je to všechno na dobrovolnosti psa a na ochotě spolupracovat s psovodem. Štěkání. Tak, štěkání je jeden cvik, který potřebujeme na, pokud máme, nacházíme drogy ve vyšších místech, tak pes je většinou vyštěkává, takže je to přípravný vlastně povel pro pachové práce, pro vyštěkání, dejme tomu omamné látky, která je uložena ve stropě nebo ve světle někde v místnosti a podobně. Tak Roman ještě ukáže aport, je to tady u toho psa hodně komplikované, je tady spousta zajímavých věcí pro něj, ale vidíte, že se soustředí přesně na tu hozenou činku. Tak vidíte, perfektní předsednutí, rychle se brání té činky, takže můžeme zatleskat Plantusovi. Takže to byla první část vlastně našich ukázek. Roman Vala a pes Plantus, obranář, který v loňském roce 10 závodů, 5 vyhrál, 4x byl druhý, pouze jednou byl třetí, pokaždé byl na stupních vítězů, takže absolutní špička v rámci České republiky. Takže děkujeme Romanovi, připraví se Jirka Bartl se psem Jeremym a ukážeme vám, jak se vlastně psi v současné době moderní metodikou učí vlastně vyhledávat jednotlivé látky. Tento pes je specialista na tabák, je v základním kurzu, teprve se to učí. A to, co tady vidíte, je v podstatě simulace určitého prostoru. To, co vidíte tady, jak tam Roman dává, to se jmenuje sniffer. Tam je látka, kterou chceme, aby pes se učil vyhledávat. To znamená cigarety v tomto případě. Když to bude drogař, tak to bude marihuana, hašiš, kokain a podobně. Mimo to, že pes se učí ten tabák, tak nesmí reagovat na další věci, což jsou klamné pachy, tady jsou granule psí, tam je čaj nebo koření, nějaké textilie a podobně, to, co se vlastně nachází v zavazadlech běžně, tak jak cestující vozí. Takže pes musí reagovat pouze na tu látku, kterou se učí, to znamená na ten tabák, takže uvidíme, jak to bude. To značení, které předvede, je takzvaně pasivní, to znamená, že pes bude nosem neustále ukazovat to místo a ta pomůcka, kterou Jirka drží v ruce, můžeme ukázat, se jmenuje klikr. Takže pokud pes zareaguje správně, přiloží tam nos a zůstane strnulé stát, Jirka mu klikne, což je vlastně pro toho psa signál, pracoval si správně, následuje odměna. Zase dostává odměnu ve formě potravy nebo míčku, podobně. Takže ukážeme to ještě jednou, přehodili jsme zase ty cigarety na jiné místo teďka. Tak na tom posledním, takže vidíte, jak krásně zareagoval. Je to samozřejmě metodika, která je náročnější než klasická, kterou jsme prováděli dříve. Je to o výběru psa, o hodném výběru psa, který musí spolupracovat, který musí být velice kontaktní a nabízet to chování. Tak tady jsme mu zase změnili místo založení. Takže vidíte, že prověřuje ty chladné pachy, na ty nereaguje a měl by se zase dostat k tomu správnému zápachu cigaret a tam zase udělat nějakou strnulou polohu. Takže tady vidíte, jak to krásně předvede, výborná práce, svoboda u psa. Takže to byla druhá ukázka, Jirka Bartl z celního úřadu Hradec Králové.
a pes Jeremy. Takže děkujeme. Další, kdo nastoupí, je Daniel Volodymyr Dobrovolský s fenou Lucky, který předvede něco obdobného, ale na jiném trenažeru, takže tento výcvikový truhlík, tomu říkáme, zase je tam zápach, který se pes učí, to znamená tady také cigarety a stejné značení, to znamená půjde do pasivního značení. Takže můžeme. Tak jsou tam zase kladné pachy, pes prověřuje každý vlastně ten vereček, ten udíl, tak tam se zastavil, takže podíváme se. Takže zase tabák tam je, takže je to v pořádku. Můžeme to zase prohodit na jiné místo. Cigarety jsou obecně obrovský biznis. Hodně cigaret přes Českou republiku kupuje do Anglie, Irska, v Moldávii například kupujete krabičku cigaret za 80 centů. U nás zhruba víte, kolik stojí. V Irsku, v Anglii je to kolem 10 euro. Takže skutečně je to veliký biznis. Takže krásně nám ukázal to místo. Tak ještě se pokusíme jednou psa trošku oklamat. Uvidíme, jestli bude pracovat zase dobře. Spousta cigaret do České republiky chodí právě přes Ukrajinu. Tady v České republice jsou se specializují na falza cigaret, hodně, nebo vietnamská komodita vlastně našich spoluobčanů, takže odhalili jsme několik zase podzemních fabrik, které, takže tady vidíte, že zase zabral okamžitě perfektně. Takže můžeme poděkovat Volodymyru Dobrovolskému. Zase tam byly všude kladné pachy, které káva například, která pes, který nám nějaké párky a granule, další potraviny. Takže víte, že na ty věci pes vůbec nesmí reagovat a musí se zajímat pouze o tu látku. Tak další, který nám předvede, je zase kolega z celní správy Ukrajiny, Sergej Hajduk se svým psem Lordem, německým ovčákem, který nám ukáže vyhledávání na bedýkách. Je to simulace zavazadel vlastně, takže ten pes se učí většinou nejdříve na těchto dřevěných bedýnkách reagovat. Je to zase pes vycvičený na tabák, zase s pasivním značením. Takže tady vidíte, jak se psovodky snaží toho psa odtahovat od toho místa. A vidíte, že skutečně ten pes je, my tomu říkáme, dobře napachován, má ten pach dobře vtisknut ve své hlavě a reaguje na to tímto strnulým pohybem. Tak zase jsme ještě prohodili tu bedinku a podíváme se, jestli pes bude správně reagovat. Takže vidíte, zase psovod se snaží ho odtáhnout, takže krásně nám zaznačil to místo. Honza nám může ukázat ten kontraband, který tam je ukryt. Tak víte, že to je několik bloků cigaret. Vše, co je na dva bloky, je zakázáno provážet vlastně nebo vozit do České republiky. Takže od dvou kartonů cigaret je všechno vlastně nezákonné. Takže další ukázka, Daniel Kantor se psem Ironem, který předvede vyhledávání na kufrech. Je to pes, který v podstatě dosluhuje, 9letý a Dan už má nového psa v současné době v kurzu. Takže můžeme. Tady uvidíte jiné značení, ten pes značí aktivním způsobem, to znamená, že bude škrábat zřejmě na ten kufr nebo může štěkat na ten kufr. Je to trošku jiný systém, ten starší, který se již méně používá. Tak, tady nám je zalehl, přesně nám ukazuje to místo, kde jak je velice aktivní v té práci. Jako odměnu dostává ten kůček. Tak podíváme se do kufru, jestli pracoval správně.
Tak tady vidíte ten kontraband, který by se velmi dobře zpeněžil. Tak dalším, který se připraví, je Václav Braun, který pracuje na celním úřadě České Budějovice. Toto je pes Max. Vidíte, že my vykupujeme všechna možná plemena, vůbec nám nezáleží na to, jak pes vypadá, jestli to je kříženec, jestli to je malé plemeno, velké plemeno. Prostě vybíráme psy, kteří jsou vášniví aportéři a kteří mají předpoklad k této práci. Tento pes je kombinace, vyhledává drogy a vyhledává také zbraně, takže má dvě kategorie. Vašek vám ukáže vyhledávání vlastně na osobním vozidle, tak jak se provádí běžně dneska na silnicích. Jsou v podstatě vozidlo prohlédne zhruba za 5-7 minut. Je to velmi rychlé. Pokud by se to fyzicky mělo hledat, tak na tom bude 5 lidí, stráví na tom 3 hodiny. Pes to má skutečně za 7 minut zhruba prohlédnuto kompletně a bez problému nám ukáže místo, kde se látka nebo zbraň nachází. Se týká počtu záchytů, 80% záchytů celní správy každý rok je za pomoci služebních psů, takže jsou to absolutně pomocníci, bez kterých bychom daleko obtížněji veškeré komodity vyhledávali. Bez psa to prostě nejde. Vymýšlí se různé přístroje, ale bohužel nefunguje to. Psí nos je absolutně unikátní záležitost, dosud ještě neprobádaná. Obecně se říká, že pes. Takže pes nám značí tady v místě zřejmě té palivové nádrže. Ten se ještě mi dává povel, aby ukázal přesně místo, takže tímto způsobem mu označil vlastně nádrž vozidla, nebo to hrdlo nádrže, takže uvidíme, jestli pracoval správně. Samozřejmě to vozidlo se musí prohlídnout celé, místa se většinou označí a nastupuje potom hlídka, která provádí fyzickou kontrolu a jejím úkolem je dohledat vlastně v rámci toho místa, kde vlastně ta látka nebo ta zbraň je ukrytá. Tak tady nám výrazně se zajímá o přední sedačku řidiče ještě. Tak začíná nám tam výrazně hrabat. Takže kolega Roman určitě tak Venca hlásí nález, jestli naprosto jistý, že tam něco bude, jestli buď tedy droga nebo zbraň. Tak, ale vidíte, že kontrola ještě neskončila. Musí prohlédnout celé vozidlo, tam, kde začal, tam musí skončit. Takže podíváme se, jak to vypadá na těch dvou místech. Takže pes nám označil palivovou nádrž a sedačku u stolu jezdce. Teď uvidíme, jestli se nemýlil, takže tady vidíme zbraň. Perfektní práce. Tak. A tady vidíme danou látku. Takže hašiš a zbraň, tak jak pes označil, přesně v těch místech se vlastně nacházel. Tak u poslední ukázky bychom požádali spolupráci, takže požádali bychom děcka. Pojďte s námi se posadit tam na ty židle. Vezměte si každý jednu židli, kdo ještě chce s náma. Může taky. Tak, každý se posaďte na jednu židli, prosím. Tak a to, co teďka si sehrajeme, tak bude taková simulace tranzitního prostoru v Praze na letišti Václava Havla, kdy pasažéři čekají na odlet svého letadla. Bohužel někdo si sedl špatně a někdo ten pes vyhledává jak na osobách, tak v kufrech vlastně. A někdo je pašerák, nevíme zatím kdo, měl by nám to ukázat pes. Takže děcka, v klidu seďte, ten pejsek je absolutně v pohodě. Takže tady uvidíme,
Sorbon, jak jsem říkal, je specialista na vyhledávání pašovaných zvířat nebo fragmentů ze zvířat, to znamená různých. Tak dohledali jsme, vidíme tady červený kufr, jsme označili, jestli bude nějaký nález. Okamžitě, pokud pes označí, tak samozřejmě již hlídka zajistí toho cestujícího, kterého se to zavazadlo nacházelo. Tak, a tady je nález, je to slonovina. Takže jsou to sloníky, velmi ceněná komodita. My jsme v současné době v projektu na záchranu afrických slonů. V Africe, ve střední Africe, každých 15 minut zabit jeden slon. Zhruba do 15 let Afrika bude bez slonů, pokud to bude tímto tempem. Za zabití slona dostane ten domorodec $10, za prodej do Číny především, chodí to i přes pražské letiště, se platí až 600 tisíc našich korunách za kilogram slonoviny. Toto je asi 7 kilogramů slonoviny, takže dovedete si představit také, jaký je to biznis. Takže nastoupíme. Pojďte, jo. Danečku, nastoupíme, jo. Tak, Ukrajina. Pažalstvá. Takže toto okolo v té první části všechno. My vám děkujeme za to, že jste vydrželi v tomto chladném počasí, že jste přišli. Děkuji mým kolegům, instruktorům a psovodům Celní správy České republiky a instruktorům Vysokého střediska Heřmanice a kolegům z Celní správy Ukrajiny za provedené ukázky a věřte tomu, že se snažíme tento stát chránit před pašováním, před tím, aby se sem k nám dostávaly omamné látky, aby se nezabíjela zvířata, která jsou ohrožená vyhnutím a abychom i trh s cigaretami omezili maximálně, takže aby se na území našeho státu nacházely pouze legální zbraně. Takže děkuji vám za pozornost a mějte se krásně. Užijte si dnešní den.